Dneska pro vás mám velký elektrotechnický experiment. Tady jsem si připravil skvělý VMP regulátor. Ale ještě mám jednu věc, ze kterou bych potřeboval jako poradit od někoho, kdo je jako chytřejší než já. A ta otázka je bezpečný napětí. Jo. Já totiž, když jsem se nějak jako scháněl po tom, jestli by někdo byl ochotný tady tu věc vyrobit jako stavebnici, aby prostě lidi si to mohli koupit a vyrobit si to doma nebo to prostě použít. No a bylo mi řečeno, že se tohle to nedá prodávat jako stavebnice, pokud to není na bezpečný napětí. Bezpečný napětí nesmí přesáhnout 50 V. A teďka, já jsem se teda koukal do nějakých jako našich předpisů a co na mě tam vypadlo, je to, že zařízení na, jak se tomu říká, malý napětí, no, tak je do 50 V střídavých nebo do 120 V stejnosměrných, ale bez zvlnění. A teďka nezvlněný napětí já samozřejmě mám do určitý míry, tam je zvlnění maximálně 10% na svorkách toho kabelu, ve chvíli, kdy mi běží ten VMP regulátor, ale za ním, to znamená tady, tak za ním už jako nemám nezvlněný napětí, ale mám tam pulzní napětí. No, jenže na pulzní napětí nikde žádný předpis není. Já teda vycházím z předpokladu, že teda to pulzní napětí by nemělo přesáhnout špičkový napětí toho střídavého. Jo? Střídavý napětí, když je sinusový, tak má prostě při 50 V střídavých, tak má špičku 70 V. Teďka je nějaký doporučení Evropské unie, který zmiňuje to, že to zařízení, pokud používá signál přes 75 V, tak se nepovažuje za malý napětí. A já teda bych řekl, budu konzervativní a řeknu 70 V. Takže, moje teorie, a napište mi to do komentářů, jestli to tak vidíte taky, je taková, že dokud tenhle ten regulátor kmitá, tak nesmí to napětí tam být větší než 70 V. V případě, že mám malou zátěž a ty panely mi dodají vyšší napětí a začnou se blížit k VOCčku, tak tam teoreticky může být víc než 70 V, protože to nekmitá a není to zvolněný. Já jsem ten design toho zařízení upravil tak, aby tím trimrem, kterým nastavuju napětí, tam nešlo nastavit víc než 70 V. Ne, že by to bylo nějaký zásadní pro mě, já si tady dělám experimenty s vědomím toho, že prostě je to riziko a může mě to zabít, ale byl bych dost nerad, aby si takovýhle zařízení někdo dal do baráku a vyrobil si ho podle mých schémat a ono ho to zabilo. Jo. Takže jestli někdo máte k tomu nějaké připomínky nebo něco takového z hlediska bezpečnosti, tak budu rád, když mě napíšete do komentářů. Protože já se v těchto těch věcech zase tak nevyznám, to je jedna věc. No a teďka teda jdeme k praktickému provedení. Praktické provedení je, mám tady trafo, který mi simuluje panel, mám tady spínač, který simuluje termostat, mám tady VMP regulátor a mám tady sofistikované měřící zařízení. Jdeme na to. Tak, tady máme praktickou ukázku, jo? Já tady mám trafo s usměrňovačem, to představuje takový solární panel běžného typu. Na prázdno to má napětí 45 V, takže se nám to tváří jako nezatížený panel. A já jsem si tady nastavil, aby mi to regulovalo VMP napětí, teďka to mám nastaveno 35 V, jo? A, takže já tady mám zdroj, ten zdroj představuje ten solární panel, potom mám tady tenhle vypínač a ten vypínač představuje termostat. A ten termostat mám na té vstupní straně z toho důvodu, aby mi přes něj nešly velký proudy. Protože když bych měl připojený na stejnosměrným nějakým vyšším napětí velký proudy skrz termostat, tak by mě ohořely kontakty. Tady tím poteče 1 mA, takže tím žádný kontakty neopálím a můžu si dovolit tady mít jako relativně libovolný napětí. To napětí by teoreticky mělo být maximálně 120 V na prázdno a maximálně 70 V při zátěži. O tom jsem už povídal. A tak, a teďka si teda uděláme praktickou ukázku, jo. Já mám tadyhle připojený ten měřák na zem, nastavím si ho tady na 200 V, aby mi to ukazovalo. A když ho zapnu a nebouchne mi to do ksichtu, počkej, kde ono to je, tadyhle. Samozřejmě nemám vypínač, jo, strkám to do zásuvky. Ho, ty vole. Efektíky. Tak,
Teďka vidíš jako, doufám teda, že to vidíš, jo, že svítí letka, jo, takže já když si tady změřím, tak mám prostě 46 V, jo, krásný. A těch 46 V mám i za tím odporem, to znamená, že nemáme žádný odběr. Těch 46 V mám i tady na té topné spirále, jo, a taky tady, protože tenhle tranzistor není sepnutý. No, a teďka, takže teďka to mám jako vypnutý termostat. Teďka, když se mi zapne termostat, tak mi tadyhle ta ledka začne svítit, jo. A ta ledka nesvítí, ta ledka ve skutečnosti bliká. Není to tady vidět, ale když se to vyzkouší tadyhle s reprákem, tak je to slyšet. To vám ukážu. A vypadá to, že ta frekvence je docela OK. Kdyby to pískalo, tak to znamená, že ten tranzistor kmitá moc vysokou frekvencí. Když to takhle pěkně bzučí, tak jsme spokojení, jsme happy, jo? A teď co to dělá? Teďka já mám tadyhle pořád těch nějakých 45 V, prostě zatížený zdroj, 44, jo? Na tomhle tom odporu mám napěťový úbytek a tady mám to regulované napětí 35 V. Takže ten VMP regulátor reguluje to, aby na svorkách toho panelu bylo to napětí, který na něm chceme. Tady je to 35 V. A jakoukoliv přebytečnou energii, hele, termokameru nemám, jo, ale prostě zašlo to hřát, jakoukoliv přebytečnou energii to pouští tady do té spirály. Nepouští to té energie moc, že když se podíváš, tak je tady 30 V průměrně. To znamená, že ten tranzistor je většinou rozepnutý a občas sepnutý, jo, ta střída tam je, já nevím, 1:4 nebo něco takového. Podle toho, kolik je tohleto schopný dodat mi energie, tak tolik energie se tím tranzistorem přesype sem. Ten chladič tady není moc velký. Ono by to teoreticky, když si řeknu, že by to teda mělo umět až těch 30 A sepnout, jo, a řeknu, že když budu mít VMP 70 V, tak budu mít VOC někde k 90, tak bych tím teoreticky mohl prohnat jako 2 kW. Jo. Já teda nevím, jestli to jako půjde, ale zkusíme to i zkoušet. Najdeme si nějaký zdroj, kde by se tohle dalo vyzkoušet, protože tady z toho to nedostanu, tohle trafuje sotva 100W, takže to nemá vůbec cenu zkoušet. Jo. No. A teďka, samozřejmě já to napětí, který chci na těch panelech, si musím tadyhle nastavit. To znamená, podle toho, jaký mám tady panely, tak já si tady nastavím to napětí VMP na nějakou hodnotu, kterou zrovna potřebuju. Jo. Abyste neřekli, že jsem vám nic neukázal, tak já tomu, tyjo, ty odpory docela hřiju. Tak já prostě můžu takhle vzít šroubováček. Tady na tom pětistráčičku takhle zatočím. A vidíš, že to napětí mi jde dolů, jo. Jo, tak mám 34. Takže tohle je docela jednoduchá věc. No, samozřejmě to napětí se mění podle teploty, jo. Takže je dobrý si tam nastavit nějakou hodnotu, která mi vyhovuje. Ale on ten panel je proudový zdroj. Takže jako když je to nastavení nějak jako plus minus cihla, tak vždycky zajistíš to, že prostě když bude málo svítit sluníčko, tak se ten panel nějakým způsobem využije, jo. A to je v podstatě všecko, co od tohohle z toho chceš. Že když ti málo svítí sluníčko, tak ty tou spirálou nechceš přetížit ten solární panel, ale necháš ten panel pořád na tom jeho pracovním napětí, což v případě, že je osvětlený celý, tak samozřejmě znamená, že budeš z něj brát jako v uvozovkách ideální výkon. Jo? Já teď, když to vypnu, tak mě ta ledka zhasne prakticky okamžitě, i když to napětí ještě pořád nějaký je. Protože jakmile mi klesne to napětí na tom zdroji pod tu nastavenou úroveň, tak já to tady přestanu zatěžovat a tady to je v podstatě odlehčený. A ještě teďka mi ta ledka trochu svítí pořád, jo, vidíš? Protože ta zátěž se od toho okamžitě odpojí. Tak. Hele, kdybyste k tomu měli nějaký dotazy, je to celkem jednoduchá věc, ale vypadá to funkčně. Držte mi palce, já teďka podle toho, co jsem tady vyrobil, tak mám nakreslený samozřejmě schéma a udělám z toho tišťák. A doufám, že se mi ho povede nechat někde prostě vyrobit, aby to za něco stálo. No ale každopádně, tady máme kus na pokusy, hele. Odpory hřejou jako prase, tranzistor ještě hřát nezačal. Takže to vypadá, že nějaký výkon to přežije. Tak mi držte palce a těšte se na příště, co z tohohle vznikne.